Dobré to bylo. Krásné počasí, topla trněla. Jalo se mi celou dobu dobře. Cíl byl dostat to po 3,5 hodiny, nakonec 1,28. Fakt dobré. To byla nejhezčí výzorka, ale to je všechno, co jsem jel. Paráda. Všichni si to jednou zkuste. Nebo aspoň o tom přemýšlejte. Krásná neděle, krásný víkend. Krásná tečka za dovolenou.